Krásné dobré ráno, dneska je pátek 6. září a já jsem právě minul rangerskou stanici, od které odjíždí krásný červený autobus do horského rezortu u jezera, který se jmenuje Stehekin. A důvod je, že jsem se rozhodl, že do Stehekinu nepůjdu. Bů! Proč tam nejdeš, komárku? Všichni tam přeci jdou, povězte ho! Důvod, proč jsem se rozhodl přeskočit Stehekin, kam každý hiker zavítá, protože je tam vyhlášené pekařství, údajně nejlepší na celém PCT, je ten, vlastně jsou to 3 důvody. První je ten, že je to odsud 11 mil, takže bych musel hajkovat 11 mil tam, 11 mil zpátky, a nebo čekat na ten červený autobus, který by mě tam za poplatek v určité hodiny zavezl. Druhý důvod je ten, že Stehekin je zkrátka strašně drahý a jsou tam limitované možnosti nakoupit si jídlo na poslední dny na PCT. A třetí, nejzásadnější důvod je ten, že mi tam nevymění moje děravé ponožky Dartavs. Takže jsem se rozhodl plout proti vodě a jít až do dalšího města, které je opravdu poslední město na PCT před Kanadou, které se jmenuje Mazama, kde je outdoorový obchod, kde hikerům zadarmo mění ponožky značky Dartavs a tak je možnost si tam nakoupit jídlo. Slyšel jsem, že je to tam taky docela drahý, takže zvažuji ještě možnost vstupovat až do města Winthrop, nebo Winthrop, tak nějak se jmenuje, které je údajně hrozně pěkné, protože je celé ve westernovém stylu a je to tam podstatně levnější než ve Stehekinu a ve městě Mazama, takže ještě uvidím, zvažuji obě dvě možnosti a rozhodnu se podle toho, kolik budu mít času. Jinak včerejší ráno bylo úplně perfektní. Trail byl strašně jednoduchý, šlo se po krásně vyšlapané cestičce a člověk mohl úplně vypnout a nepřemýšlet nad tím, kam šlape. Takže jsem komplet celé ráno zaměstnával svou mysl tím, že jsem přemýšlel nad tím, co bude první jídlo, co si koupím, až budu ve Vancouveru, jestli si zajdu do IKEA na masové kuličky a mandlový dort nebo ne, co tam budu dělat. No, zkrátka celé ráno uteklo strašně rychle. Kolem oběda už ten trail zas tak jednoduchý nebyl, musel jsem dávat pozor, bylo to dost do kopce a všude byly šutry a nešlo se moc dobře. A potom odpoledne to už byl větší hardcore, to jsem se dostal do vyhořelé oblasti, podle mě tam ten oheň byl loni nebo předloni, protože to tam bylo fakt totálně vypálené a zatím tam nebyla vůbec žádná vegetace. A dostal jsem se do místa, kde jsem měl překročit řeku a ačkoliv tam přes řeku byla taková hromada polen, tak na první pohled ani jedno nevypadalo bezpečně a tam jsem se docela zasekl, než jsem našel nějakou schůdnou cestu, jak tu řeku překročit. Do kempu asi 6 mílí před rangerskou stanicí Highbridge jsem došel docela brzo, asi kolem 4. odpoledne, takže jsem si postavil stan, bylo hrozně pěkně. Dělal jsem si kafe a úplně jsem vypnul a relaxoval jsem a pozoroval jsem chipmunky, kteří se snažili dostat asi do mýho stanu, nevím, ale bylo to docela srandovní, jak tam poskakovali. Jinak dneska už je to 5. den, co jsem pořád bez signálu, takže nemám šanci si ani zabukovat ubytování ve Vancouveru, komunikovat s nikým, takže to je docela
mazec, trošku mi to už leze na mozek, ale dobrá zpráva je, že jsem aspoň začal potkávat víc lidí na trailu, takže se tady necítím tak sám. Jinak počasí dneska zatím nic moc a je nebývalé teplo, i v noci bylo teplo a je strašné dusno, což se divím, tady ve Washingtonu pořád sebou táhnu zimní rukavice, protože jsem tak nějak čekal, že tady možná bude sněžit, ale asi sněží až později v září. Každopádně je zataženo a ráno, když jsem balil stan, tak i chvilku pršelo, jenom pár kapek, ale třeba jsem si kvůli tomu pohnul a vypadl jsem z kempu hrozně rychle. Tak jsem zvědavý, jaký počasí bude dneska přes den, protože jsem došel do Northern Cascades, které mají být nádherné, tak uvidíme, jestli vůbec něco uvidím. Tak jak můžete vidět, tak já už jsem to dneska zakempil. Kempuju kousek od dálnice Highway 20, myslím, že se jmenuje, v průsmyku, který se jmenuje Rainy Pass. Není to úplně optimální místo, protože tady je docela provoz, takže to znamená docela rachot, jsem zvědavý, jak se dneska v noci vyspím, ale zítra se mi bude provoz hodit, protože hned ráno budu stopovat do města Winthrop. Nakonec jsem se rozhodl stopovat tam a nejít do Mazamy, protože Winthrop je větší a je tam lepší obchod a myslím, že i ty ponožky mi tam snad vymění, uvidíme. Jinak dnešní den byl takový nic moc, hajkoval jsem v docela nudné oblasti, byl tam takový nálet, ani pořádně les tam nebyl, takže říkám, nic moc hike, věřím, že se krajina zlepší a že si ještě před Kanadou užiju pořádného Washingtonu. Jinak já už jsem se navečeřel, už jsem připravený jít do spacáku, takže jdu chrápat a na to zítřejší stopování se jdu pořádně vyspat, tak držte palce.